Pane starosto, začal nám rok 2020, ale já bych vás ještě požádal, kdybyste se krátce ohlédl za tím rokem uplynulým. Rok 2019 byl pro město z mého pohledu velice úspěšný. Podařilo se nám dokončit vybudování multifunkčního centra LART v Lanškrouně. Takže Lanškrouňáci mají od dubna možnost navštěvovat různá kulturní vystoupení právě v multifunkčním centru, které má velice dobré ohlasy od interpretů, kteří v LARTu vystupují. To nás velice těší a jsme rádi, že investice se podařila dokončit. Byla to jedna z nejvýznamnějších investicí za poslední období. Pak bych rád zmínil dokončení polytechnického centra u základní školy na Dobrovského ulici, které má nové odborné učebny a žáci i učitelé se mohou těšit z velice dobře vybavených učeben a pěkného prostředí. Nezmíním jenom investice města, ale zmíním i investice jiných subjektů. Všechny Lanškrouňáky i mě potěšila rekonstrukce prostor u autobusového nádraží, jak uvnitř, tak před budovou autobusového nádraží. Je to velice zdařilé. A poslední asi investiční akci, kterou bych rád zmínil, je vybudování cyklostezky mezi Lanškrounem a Žichlínkem, kdy se na této investiční akci podílelo město Lanškroun a obec Žichlínek. A celé to zastřešil dobrovolný svazek obcí Lanškrounsko, který na tuto investiční akci získal dotační titul. Co se chystá v Lanškrouně pro rok letošní? Tak rok 2020 bude opět ve znamení významných investic. V roce 2019 se nám podařilo vysoutěžit dodavatele stavby Lanškrounské polikliniky, která bude od poloviny roku rekonstruována, takže to především potěšilo nás tady v Lanškrouně, protože po dobrém zdravotnickém zařízení s odborníky voláme už léta. Takže vysoutěžila se poliklinika, dále budou dokončeny odborné učebny na základní škole Smetanova a zahájíme projekční práce na projektu sportovní haly ve sportovním areálu a bude projektován také biotop u lanškrounských rybníků. Tak já vám popřeju, ať se všechno podaří zrealizovat a teď vás požádám, co byste popřál vy svým spoluobčanům. Tak já bych nejenom za sebe, ale i za celou radu města všem lanškrounským občanům popřál hodně štěstí, zdraví v roce 2020, aby se jim vše dařilo dle jejich představ a aby měli čas na své koníčky, na své přátele a prožili hodně šťastných dnů v roce 2020. Já vám děkuji za rozhovor. Já vám také děkuji a přeji vám úspěšný rok 2020.